Takže čus dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa ze hry DayZ a je tu se mnou můj kamarád Dave, ahoj. Dobrý den. A dneska natočíme hodně dílů a možná nebudeme ohlašovat konec videa nebo konec dílu, jo, takže to pojedeme pořád a já to pak nějak nastříhám, nasekám a bude to vypadat snad dobře. No nic, každopádně, od minulého dílu se nic nezměnilo, maximálně se nám ještě trošku poškodilo auto tady, jak vidíte. To bude asi tím týpkem, jak nás tam rozstřelil vzadu, to je jedno. Každopádně, dneska máme v plánu položit tady safe někde. A... počkej, položíme safe tady někde. Jsem hlavně odáme, ne? Smuku. Kam, počkej, moment. Sem. No, klidně. Počkej, hlavně mi řešte. Počkej, jak to tam vypadá? K sobě trošku. Ještě. Ještě trošku. Takhle ne. Přesně tak. Ne, prase. Ta, jak se to prosím tě buildí? Dobrá otázka. Alt. Možná střelbou, nevím. Fuck. What the fuck? Tak asi ne. Jo, ale střelbou. Střelbou. Ano, střelbou. Ne, střelbou. Yeah. The fuck? No, dobrý. myslím, že to nebyl, nechceš ten safety? Já tě sem položím, jo? No. A ty jsi v tom takový zdatnější určitě. Vole. Bože můj. To se ti určitě vyjde do toho bávlu, no, do tvýho malýho. Jo jo, no, make sense. Vejde, vejde. Takže to tam jde někdo. Já se stavě v boj. Jej, no, tak já budu, no, no promiň, já budu jít pryč. Promiň. Výborně, hned si odešel, už to funguje. Jasný, no. Čím to bude? To netuším. Každopádně pak pojedem Ečkem. Pro... Ečkem, no vidíš, to jsem neskoušel. No počkej, zkoušel, to jsem mi otáčel ten save. What? Jo, fakt? Já už je to F-ko, ne Ečko, no. Ale nejde vidět, jak je to oranžový. Přesně to. Sedí to tam, tak nějak. Počkej. A ještě trošku můžeš jít trošku jakože dozadu. Ne, ještě dopředu. K sobě, jakože, k sobě. Sobě. No, takhle dobrý, stačí, takhle to polož. Jo. No super. Tak, ty znáš kombinaci? Row. Jak row? Do toho safe-u? Row. Wow. Počkej. Já je nevím, jak se to otvírá, tam je tolik openu, že... Jak tolik openu, já ho tam nemám? Tak to musíš nastavit, ne, asi. Moment to už. No, já si myslím. Degre. Tak co to je? What? Ty už si stavil na safe přece tady jedno. No, to jo, ale tam ten safe byl... What? Logicky. Ne, nepřišli jsme o něj, že ne? Počkej, co tam máš? Open? No, open tam není. No, ten tam ne. Je tam degrees. To jsou stupně. To otevře. No, počkej, dej degrees, no. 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 A nastav tam určitou kombinaci. Třeba 15. Ale potichu ne. Co musí slyšet ty lidi tady? No ale jakože... No. To můžeš nechat takhle jako. No takhle je dobrý. Kudy se jde na letiště? Já tady nevíš, kudy se jde na letiště. Tudy ne, jo, do rovně furt. No jasně, že rovně. To je furt rovně. Já to odbočím, počkej, já to vezmu jakože nenapadně. No takhle. Znáš moje taktiky. No právě. Právě proto bych to vzal takhle, jak to beru. Musíš vidět to letiště. Jo, počkej, co tam leží za zombíka? Je to zombík? Nevím kde je, takže asi to... No tamhle, ne, to je nějaký... To je keř. Ono s tou mojí grafikou to je docela těžký. Všechno okay. Vypadá tak nějak jinak. Ok. Stromy vypadají v Minecraftu. Už pobudem za chvilku vystupovat, jo, takže. A vy jste tam něco spawnlo, viď? No jasně. Kolik to bylo metrů 20? No to asi ne, už by to tady za chvilku zapichovat, tady někde mezi tom z toho stromořadí. No počkej, jsou tam vůbec kasárny, aby jsme to našli tak. Hej, tady jsem jo, jsou, ale tam je nějaký letadlo tam. Nemocnice tam je.
Nebo? Nemocnice to není, to je taková ta rádiová věž, tuším. Tak jo, hele, to tady zapíchnu. Jo? Asi nejsem jistý. Nebo to je možná i nemocnice, já nevím. Hele, hlavně, aby nám to někdo neto. Vem si všechny potřební věci. Může to zamknout, nebo ne? Nemůže to zamknout, to není auto. Ale koupíme si ho časem. To je vypůjčený auto, víš. To je nějaký letadlo, nebo? To je vždycky. To je rozbitý, ne? Jo, pravda. A slyším vrtulník. Tady je Herocamp, že? Herocamp a aircraft dealer. No dobrý, tak nebudeme zabít. Jsme hodný. Prej. No, tak... Tomu letadle nic není? No, to, tam se nedá hlavně dostat nějak moc. Aha. Nebo? Dá, ne, tam letadle nejsou zavazadlavé. Tak se tam běž podívat klidně. Ale nevím, aby se umřel, víš co? Se podíváme tak nenápadně z dálky. Mě vždycky úplně nejvíc štve, jak mi vrčí ten počítač. To je takový křovinořez, to je hrozný v tom videu pak. Ne. To je... nic není, takový tohle tohle, jak jsi s ním začínal. Jo. Jo. Tak jo, počkej, tak to bude možná to. Však ono padalo, ne? No, ale ono spadlo někde to. V těch hangárech jsou je dealer, co? Aircraft. Jo, tam je. Jo, no ale zároveň tady, máš tam věci. Spawnuje. To je nemocnice tam zároveň mimochodem. Jo, je to nemocnice, ale se to spletl. What the fuck? Jak hero base? Však jsme v base, ne? Nebo jakože... Poblíž, no. Hele, běž to. Běž se podívat do té druhé base. Base. Do té druhé kasárny, nebo kasárny, přesně ta. Takže, kola a bandáž jsem našel, což je docela... Dá se, není to špatný. Tady nic. Jaj. A tady mám nějaký. Nazdar. Aha. Co? Vez SVDčko. Se zásobníkem. Já jsem našel FNV. No tak, kámo, tak to jsme vybavený. Tak vem. Ja. Hej, se střílíme toho týka. No, to asi nevím, ale... Kde? Už se na nás nikdy nepočkal, víš? Jej, on má takovou tu kravinku malou. Jandro, vyjde si těšně co do baťohu, já našel N240. Co to je? To je kulomet? Kulomet, no. Tak vejde se mi tam, no. Mně se tam nevejde už totiž. Já tam přijdu. Ten týpek, jak to tam... V kasárně v třetí místnosti. Týpek, jak to tam fofruje, hej. Počkej, co tady na té zemi? Ale tak počkej, mám jakože to, no. SVDčko. Což jsme potřebovali. To plásnu do safe room, no. Už si jenom brát nebudu, to je... To jsou šity, bude takový ty vzácnější zbra... Hej, kámo. Jo, hlavně potřeba baťo, co je? A, tak teď jsem tady našel jednu věc. Našel jsem tady náboje. 30 stanagů, hej. Já jsem, počkej, nebo máme jí? Máme SDčko. Jo, máme, viď? SDčkovej ten. M4. Já nejsem si jistý, jo, máme, SDčko. já jsem to nechal v tom. U base jsem. Hlavně najbacha, aby tě nezabil tam ten debil. Já jsem už do ty třetí, jo? Tak když tak budeš ještě do ty druhý, kde jsou ty... No počkej, tak tím pádem máme trošku... Našel jsem nokťák. Tím pádem máme trošku problém. Mám toho hodně, co? Mám cít stanagy, nebo nemám brát stanagy? Hej, tak našel jsem dokumenty, počkej. Počkej, vezmu 10 tak stanagy, tak se vrať k autu. 10 a 10 udělám. A běž to tam odnést. Veď, to bych mohl. A nebo mám přijet s autem? Hele, teď už je to spawnutý, veď. To nevím, no jasně, teď už je to spawnutý. No, tak, no... Hele, tak já půjdu ještě do čtvrtou kacárnu. Já už tam jedu, neřeš to, já tam jdu. Jo, okej. Okay. Spíš daj bacha, aby tě nezabil tam ten, jo. No, ty taky, jo. No, tam někde z fofuru, jak to tak slyšel. Jo, ale takže ta druhá kasárna, třetí dveře, jo? Tam je něco? No, druhá kasárna, třetí dveře, jo. Tam je ten kulomet, i s nábojema. Já teďka beru jenom takový malý věc, já mám ten malý bačet, že se tam vyjede úplný prd. Kámo, teď jsme takový... Se tam nevyjede ani jedna zbraň. Mám takže... takový menší chuťovku mám teďko. To znamená? Že bych zabil toho týpka a vzal mu tu helu. Ale je tady MP5 v té poslední kasárně. To nechceš, ne, to je shit. Ale to nechceš, to je fakt na ničem zbraň. Tu nemocnici bych vybrakoval. Jo, já tam půjdu. Počkej, já chci odstřelit toho týpka, já potřebuju, abys mi to naměřil na dálku, abych ho sejmul.
Ale nějaký skin jsem našel. Urban Camo. Urban Camo, no, počkej, to vím, jaký to je. Si vezmu. Hele, nápoje do lapa Magnum. No, to mám taky, akorát musíme najít tu lapu. No, ta je druhá. Ale no. Takže jenom v té druhé kasárně jsou třetí dveře, jo, já jdu zatím dál. Jo, počkej, já se kouknu jenom, kde ten týpek je, plus minus. Vůbec nevím, takže... No počkej, ale to si jdu podívat. Bizon, no on je v Hero Campu jako jo. Ale... To střelet nedá, že jo? No nedá, ale já se bojím, že přiletí blízko. Ne-li přijde, víš co, že tam něco prodá. Vidím si jisté, hele, co tady leží. M400 AIM. Takže M14 se hledím. M14? To je taková, nevím, to poloautomatická puška. Tak si vám. Já nemám nikam narvat. Jo, tak já tam přejdu, no. Jsou tady dva DMR zásobníky k ní. Hele, je to v hasičárně. DMRek máme ještě hodně, to neřeš. DMRek máme jako fakt hodně. Jo, ale vem je, jo, dobře, já nemám místo prostě už na to. Počkej, teď bude problém. Počkáme teďko, než předjede tam ten Debent, nebo jo? Ano. To si měl. On už letí totiž, víš. Tak co je, že já ho ještě nevidím. On letí. Já ho slyším, že už zlítá. Já ho taky slyším, ale... A nevidím nikde. Mám ho zabít? Ne. No jako mám tu možnost. Není podle mě validní. Správní řešení. No. Čekaj, nemá tam třeba base někde? Jo, tak, takže ta druhá kasárna, M14. Ty seš u hasičárny, že jo? Jo, v hasičárně byla, ano. A ty seš u hasičárny teďka? Jo. Jo, dobrý. Teďka jdu směrem. Jdeš do nemocnice, běž se podívat do nemocnice, jo? Já tam půjdu potom, já zkusím ještě, jestli najdu nějaký batoh tady někde. Ale já tě, už letí. Já tě budu krejt, jo, když tak, kdyby po tebe střílel. No nemůže, já jsem u RK dealer, tady je sejzana. Já se podívám, jestli tam třeba... Tam on si veze něco. Kde? On si veze auto. Počkej. On má takovou malinkou holinu. Ty krásu, to je. Vodníka, nebo co to je? Jako... Co to je za... To je... Ne, co to, já to nepoznám, tu dál. To není vodník, to je... BF-ku to je, jak se to jmenuje. Ale scrap metal se hodí, ne? Scrap metal se hodí, no, to si opravíme tu. Hele, nic, jedu tam. Jo, takže ta druhá kasárna. No, pak já jsem mám 14 v hasičárně. Tam, že už mě neuvidí. Já tady ještě proběhnu ty hangáry. Tak, hele, no počkej, my jsme omezený jakože tím, víš. Místem v autě. Tam je docela dost místa ještě, ne? Ne, je tady 10 místa. Jako na zbraně? 7. Na zbraně 7 a jinak 10, jo? Jo. To dělají ty stanagy, protože já mám v... Vlast. Jakože do stanagu v tom, víš. Takže druhá kasárna, třetí dveře a potom... Potom vlastně v hasičárně, tam kde je vstup do té věže. Tahle. Tam přímo jenom vejdeš a hned vlevo. Je tam M14 s escopem a... Třetí dveře. S escopem a to, že... S nábojem. Počkej, jsem tady dobře. Třetí dveře, jo. No, myslím, že jo. Jo, počkej. Jedny z dvou těch. Jsou prostě. Tady je totiž to, víš. No, tak ty smysl tady jsi to jasný. Je tam kulomet. No, vidím. Se scoupem, jo. To nevím, to jsem se nevšiml. No jo, má to scope. Dobrý, tak to mám. A teďkon, co jsi říkal ještě? Já jsi čárně. Já jsi čárně, jasný. Hned jenom vyjdeš a vlevo a je tam... Je tam to, M14. Jasný. To můžeme to jít prodat, jestli nechceš. Ale nevím, jestli nám k něčemu bude. No, máme to hodně. Ber to tak, že máme 30 stanagů. No, jasný. A bizon. Lava. Jo, tady z toho, hej kámo, tak to nevím, no. To docela fajn zbraň, náhodou. No tak si ji můžeme nechat, jestli chceš. A jsi ji nechal, no, já mám, zásoby. Já mám hlavně hodně DMR zásobníků už. 30 nábojů AK. Se může někdy hodit. No, může, no. Já bych spíš jezdil na mise, no. Já bych si vybavil základnu, jakože úplně perfektně základnu.
A pak do zásoby, kdybys náhodou umřel, víš co? A Mít hodně právě zbraní, beru, no. že jo. Mít hodně zbraní. Právě proto to beru. Tak, já jdu do nemocnice, jo. Jo, já už jsem se nic nedarvu k sobě, Tak si takže... to odlož, jestli chceš. Jo, to je pravda, já si to můžu odložit. Což... Já doufám teda, že tady něco se spawne, když jsem sem přijel, tak slavnostně. Ukaž mi to. Jo, bandáž se tady spawnil. No jako tak ty můžeš dát do zásoby, že jo? Hele... Kde máš to auto? Před nemocnicí. Jo. Bloodbag. Taky věci berem, to je potřebný. Antibiotika, bloodbag. Co to zase byl batoh? Co? Třeba ten batoh. To nemáš, viď. Ale tak se můžeme podívat i nám, jestli chceš, ještě můžeme jet. Kde to může být? No nevím právě. To je tak jako hodně random. No kde to můžeš najít, počkej. No. V blízkosti někde bychom potřebovali. No jasně. Hele takhle, batoh najdeš 100% na misi. To ano. A jelikož se bojím ale, že sem přijde hodně hráčů na tom misi. No ty krásu, tady hodně lidí. Já bych si počkal, až třeba odejdou nějaký lidi a pak bychom šli na tu misi, no nějakou. Nebo se s nima spojíme. Ale bacha, do auta už se z itemu nic nevejde, jo? Jasný. Aby se tam zbytečně neházel. Ne, ne, ne. A ještě doběhnu po jeden zásobník, co jsem tam nechal. Já budu mít vybrakován. Ty jo, jak to uděláme? Já jsem z toho nějaký zmatený. Tak. Teď se můžeme spojit do elektra, jestli chceš. Chceš do elektra? No, no ne, teď bych chtěl prodat určitý věci. A šel bych se hlavně podívat, jestli potřebuješ podpol nastavení. To nevím. Právě. Ty krásu, hej. Jak to, že tady v té bedně nic není? What? Stává se. Počkej, jo, vlastně oni jsou, vej, prázdný bedny. Může být, no. Může, no. Tak to je dobrý shit. Tak aspoň jsem něco našel. Morfín. Stejně jako v kasáli, nemusíš najít zbraň. No to nemusíš, no. To bohužel. Bandáže bereme, ne, asi. Jo, jo. Známe se. Morfínu. Vybaveníčko, vezmi bandážu. No. Ty jo, chtěl by to novou grafiku, ty jo, no. No víš, do notě jsou nenarveš novou grafiku. No narveš, no. Narveš, jsou na to firmy, ale... No, firmy jsou, ale já nevím, jestli by byla výkonná, víš co. Nevím, jestli v Čechách hlavně. Já se v tom hlavně nevyznám, víš co. A taky ne, jako v notebookích. No v notebookových grafikách se nevyznám. To je... Ne, to, že je to furt notebook. Jakože, no jo, tak on nemá špatný procesor, ale... S no ale ten notebooky většinou nemá špatný procesor, protože ten procesor máš skoro stejný, že jo. I ta grafika tam nejde takhle no, dobře, tak no. 630, no. Hele, bandáž, morfín, painkillers, to je jedno, to neřeš to, a víš co. Antibiotika, a tady prudu to, co si tady vynechal, když tak. Jo, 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 jo. Ale jakože viděl jsem kvalitní MSI, jakože noťas, za nějakých 26. Jo, já mám taky, ale... No ty ho možná máš tady tam přímo, ale co jsem taky, viděl. Ale taky to není sláva, jako na hraní. No sláva na hraní, jako no, tak... To víš, že stolní už asi těžko dokoupím, když jedu pryč, pak. To ano. To spíš ten PlayStation, hej. Děkuji. Nebo Xbox. To není špatný, ale já prostě k tomu mám odpor. No, mě by spíš vadilo všechno se učit od znova, víš co, nějaký to nahrávání tam, já nevím, co všechno to je. Mě spíš vadí PlayStation, takže tak. No, já nevím, tak kdyby si s ním vybral PlayStation nebo Xbox, tak já nevím, co bych si vybral. Já, ani jedno. Teď jsem ale udělal dobrou kravinu, hej. Čekaj. Medický věci dám k sobě. Jsi jo auta už? Nebo? No, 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 já už jsem v autě. To nemocnici už nemusíš prohledávat ani. Já jenom projdu, co tady třeba jako, třeba nevšimnul ses nebo. Jasný, dobře. Dokumenty, Tady hodně pošeruju ty bandáže třeba ještě. Tady máme hodně rozbitý auto, ale. No, to já nevím. No, jako, jo, no. No, jako máme dost.
Počkej, takže jak to uděláme teď? Vrátíme se domů, nebo jak to uděláme? Já nevím jak ty, ale já mám nulový místo v inventáři. Takže domů. No, odložit, strašně, nabrat no. věci a prodat. Jo. Dobrý. Jo, dobrý, tak já hned stazu ze střechy a jdu, jo. No, jasný. Byl jsi v té radiostanici? Jo, jo. On to je vybraný. Okej. Okay. Jak myslíš? Oh. Co? Zombie kámo vypršel. No to je jedno, tak běž do auta. Mně taky. Tak to musíme pořešit v tom, no. Když počkej, ono to nefunguje vlastně tak. Já myslím, že ono, když ti vyprší, tak je to nějaký buglí. No, tak není. Ne, jsi, není. Teď jsi viděl, že ne. Není. Není, není. Každopádně počkej, kam to jedeme? Teď jedeme na záklon teda. To vezmeme nějakou chytrou cestou.